Čau, vítejte opět zpátky v mé GTA garáži. Dneska budeme překvapivě zase utrácet. A to proto, že jsem zjistil něco o novém autě. Možná si pamatujete, že jsem minule kupoval Corvettu a tady ten Eclipse, kde mi část lidí psalo, že to je Supra. Ne, opravdu to není Supra, tohle je postavený na Mitsubishi Eclipse, protože Supra nemá takovýhle zadek ani takovýhle předek. Ale to nevadí, všichni tady občas uděláme chybu. Já jsem zase mluvil celou dobu o tom Lambu, který jsem měl jako o Huracánu a ono to bylo ve skutečnosti postavený na Gallardu. Nevadí. Dneska se ale podíváme na úplně jiný auto a je to BF Club, což je podle mě postavený na starém Volkswagenu Golfu. Tohle auto bych za normálních okolností úplně nekupoval, ale vzhledem k tomu, že to má fakt zajímavou úroveň tuningu, si ho koupíme a vyzkoušíme. Vezmeme si ho v téhle červené barvě a dáme si ho kam jinam, jdeš do našeho nočního klubu a půjdeme na něj udělat nějaký hrozně brutální tuning. Jdeme pro něj! No, vytáhnul jsem tady to elektrický cabrio autíčko, který je dost pravděpodobně možná inspirovaný na Tesle, protože všichni samozřejmě znáte Teslu Model S, X a teď ten novej Roadster, ale málo lidí ví, že ještě předtím, než se vůbec ukázala Tesla Model S, tak vlastně Tesla používala platformu Lotusu Elise, mám pocit, což je víceméně hodně podobný auto tady tomu, který je udělaný v GTAčku a dělala to jako elektromobil. Je to už poměrně dost let, já si myslím, že to bude přes 10 let určitě a myslím si, že Lotus se normálně v elektromobilu nedělal, takže si myslím, že tohle auto je vlastně inspirovaný Teslou. A uvědomil jsem si to až teď. Zajímavý. A přitom to je jedno z nejstarších aut, který mám tady ve svojí GTAčkový garáži. Každopádně, jedeme do naší klubový garáže, kam jsme právě teď dorazili. A jdeme si vzít našeho Golfa, který právě cinknul, že je skladem. Jdeme se na to podívat, mezi těma všema šílenostma. Podívejte se na to. Tady to je Corvetta, která je prej udělaná teda do nějakého barevního spektra, jako použil Tekashi, což jsem absolutně nevěděl, ale dal to tam, protože to bylo nejvíc crazy. Každopádně tady samozřejmě rychle a zběsile Mitsubishi. Jo, to vidíte, i tady je vlastně Maybachu. Nevím, jestli to má být jakoby tomu podobný, ale kdo ví, oni samozřejmě nemůžou používat ty reální jména v GTAčku, to je jasný. Každopádně sedli jsme do našeho auta BF Club, pojďme se na něj podívat. Podle mě to je starý Golf. Já si myslím, že to je starý Golf. Možná mě někdo z vás opraví, ale já bych fakt řekl, že to je starý Golf. Pojďme se podívat dovnitř. OK, dobře. Hodně jednoduchý interiér. Myslím si, že to takhle vypadá jako poměrně nenápadný auto. Je to předokolka, že jo? Je to předokolka. Musí to být Golf. Protože nenapadá mě, co jiného by to jinak mohlo být upřímně. Je to pořád jako pěkný hodeč. Věřím, že když tomu dáme motor na maximum, tak to trochu pojede, ale vy vůbec netušíte. Já si myslím, že vůbec netušíte, proč si tohle auto jdeme vylepšovat. Pokud jste si ho teda už nevylepšili sami. Protože ono je nenápadný, ale hned jak se vrhneme na úpravy, tak to začne být sranda. Tady máme začátek. Mám tady samozřejmě sticker bomby. OK, můžeme se dát jakoby pár panelů do sticker bomby, můžeme si je dát do karbonu, můžeme si dát třeba kufr do sticker bomby, můžeme si tam dát i dveře do té sticker bomby, ale samozřejmě můžeme to dát i do karbonu, OK. Brzdy, dáme si tam 100% závodní brzdy, protože chceme prostě, aby jako to brzdilo. Nárazníky, sundat nárazník, chromovaný nárazník, OK, tohle z toho. K tý červený a k těm plastům nejsem si tím úplně jistý. Nebo tady nějaký low level nárazník. Tady máme celý, ale nějak jako sportovní. Ten vypadá tak jako víc agresivně. Závodní karbonový nárazník. Ten vypadá pěkně, to je fakt jako čistý, jak tady jsou ještě ty chromované lišty. Máme tady i chladič, samozřejmě, kdybychom jako nutně chtěli mít chladič venku, protože to je superová věc, když třeba narazíte.
Máme tady závodní kit, tam je zase chladič a máme tady ty hadičky, které vedou dovnitř. Máme tady competition kit, kde je zase chladič venku. A to je všechno. Čím začneme? Musíme si říct, jak to auto bude vypadat. Pojďme se podívat ještě dozadu. Tady můžeme mít zase bez nárazníku, nebo můžeme mít chromovej, nebo low level, celý, anebo karbonový závodní. Mně se jako líbí ten karbonový závodní, jak vepředu, tak vzadu. Mi působil tak jako nejelegantněji, myslím si, že jo. Ale pojďme si mezi tím vylepšit motor. To, tím nic neskazíme, to prostě, to můžeme udělat hned. Tak, co výfuky? Výfuky, na ty budeme muset přizpůsobit ten zadní nárazník, ale vlastně on se mění jenom jakoby tahle ta plastová část. Máme tady hodně šílený výfuky, ok. Škoda, že nejsou ještě delší, abychom z toho mohli udělat bosozoku, nebo jak se říká tomu japonskému tuningu. Jako dáme tam prostě asi nějakou velkou rouru, líbí se mi tahle, která má i tohle zbarvení, já nevím, jestli by to mělo být jako titanový výfuk nebo něco. Každopádně, pojďme si ještě počkat, protože já vím, že tady je něco dalšího. Máme tady jistě tyhle ty lemy, které můžeme dát jako do tohohle rozšíření, co se mi líbí. To se mi líbí, to tam dáme 100%. Krytky předních světel, můžeme tam dát pásku, jasně, jako kdybychom si chtěli hrát na závodňáka, aby se naše skleněné sklo nevysypalo. Nebo tam můžeme, OK, tohle se vypadá hodně cool, když to celý zadělá. A můžeme to dát ze sticker bomby, jenom tady ty. To je krásný malý detail, který si myslím, že tam dáme. To vypadá pěkně, to vypadá fakt dobře. Tím začneme. Kapota, můžeme ji úplně odstranit, když bychom chtěli. Jakože zakryjeme světla, ale odkryjeme kapotu. IQ 5000, minimálně. Big brain. Máme tady závodní, tady s tím jako sáním. Twin Vented Hood, to se mi líbí celkem, to vypadá pěkně. Competition, to vypadá hezky, tady se takhle, že ho otevírá přes tyhle věci. Zajímavě vyřezaná kapota, ok, dáme tam tu competition. To vypadá nejvíc čistě, ok, vypadá to nejvíc čistě. Klaxon, neřešíme. Světla, no jasně, dáme si tam 100% xenony, protože to bude vidět, skvělý nápad. Polep, máme tady několik možností. Retro pruhy, to nevypadá vůbec zle, když bychom to chtěli dát do retro stylu. Máme tady plameny, samozřejmě, to asi moc nelíbí. Další sticker bomba, my kdybychom to auto chtěli udělat celý jenom z nálepek, tak podle mě můžem. Podle mě prostě můžem, Los Santos Customs, chápu, jako kdyby to bylo brandový auto, to nevypadá vůbec zle, je to čistý, pořád to je čistý. Můžeme z toho udělat závodňáka vintage, to se mi nelíbí, to je taky moc, military, kamufláž, rust, jasně, chápu. Jako možná se mi líbí ty pruhy, když je dáme jako do správné barvy, tak by to mohlo vypadat pěkně, ne s tou červenou, ale mohlo by to jít. A teď přichází podle mě ta zábava. Co tady máme na střechu? Window loafers, co window? Jo, tohle to dozadu, ok, to vypadá dobře, to vypadá fakt pěkně, já nevím, mě tohle na těch starých autách hrozně jako líbí. Můžeme si dát ale na střechu i roof rack, kdybychom tam chtěli něco vozit. Nebo větší zahrádku, kdybychom tam chtěli něco vozit. Nebo si tam můžeme dát reproduktory! Oh yes! Přesně pro tohle jsem vlastně tohle video chtěl natočit, protože si můžeme dát obrovský reproduktory na střechu. Nedává to absolutně žádný smysl a uděláme z toho showcaru! Yes! Protože jsme v GTAčku a tady nám to neubere žádný výkon a může to vypadat fakt hodně cool. Disgusting! Nevím, jak moc nám to dává jakoby downforce, když nám celý ten průtok vzduchu blokují tyhle velký reproduktory, ale už jsme prostě vzdali to, že z toho děláme závodňáka a děláme z toho showcaru. Můžeme tam dát teoreticky tady, ten nevypadá úplně zlé, ale tenhle vypadá možná o něco líp. It is what it is. Jakoby... Je to fakt zbytečná věc, kterou tam potřebujeme dát. Líbí se mi jako ten smysl pro detail, jak tady jsou ještě tady ty držící ocelový lana, aby to aspoň trochu drželo. Sunstrip, dáme ho tam, čím míň uvidíme, tím líp. Můžeme to dokonce i zadělat to zadní okro, kdybychom jako hodně chtěli. Uděláme z toho úplně nepoužitelný auto. Naštěstí v GTAčku tady ty věci to auto nepoškozují, takže to můžeme dál používat. To jsou fakt hezký kola. A já už vím, jaký tam dáme. My tam dáme totiž zlatou barvu na ty kola. A
Štve mě, že prostě jenom limetkovou zelenou. Ještě nemám otevřenou. Měl bych dodělat ty stunt jumpy. A dáme tam zlatý kola a zbytek tomu sladíme. Já doufám, že tady nějaká hezká zlatá půjde. Možná tahle by tam mohla jít. Jest, to je dokonce zlatá, zlatá. Pneumatiky necháme tak, jak jsou. Skla můžeme lehce zatmavit, to bychom mohli. Ale teď jde o to, jakou dáme barvu. Jakou dáme barvu, i spray. Já nevím, jestli tam... Mohli bychom tam dát nějakou takovou jako... Trochu dooranžovat, takovou jako pískovou. Aby se nám tam hodily ještě tady ty proužky, ale mi se mi tam moc nehodí upřímně. Aby se tam musela dát nějakou jako neutrální, něco takovýho. Okej. Okay. To nevypadá teoreticky špatně, akorát nevím, proč bronzová vypadá jako zlatá. A zlatá vypadá jako bronzová, ale možná tohle s tu bronzovou, když tam dáme, jak to nevypadá vůbec zle. Uděláme to jako, líbí se mi, že to je prostě úplnej jakoby random, že to necháváme, jako že to nevypadá ani úplně dobře, ani úplně špatně. Že jakoby tam, no dobře, máme tam obrovský křídlo, který nedává smysl a zároveň si to snažíme udělat hezký a čistý. Takže přední nárazník, dáme tam ten, asi ten závodní, ten competition dopředu. Jo, dáme tam ten competition, protože to má tenhle ten pěknej, ten karbonovej, ale ještě tam je ten chladič pod tím, dáme ho tam. Dozadu dáme to stejný a tím pádem můžeme dát nějaký pořádný výfuk, ale možná by dal klidně jeden z těch menších. Naše auto je možná i hotový. Oh yes. Pojďte se na to podívat, pojďte se na to podívat. Já nedokážu určit, jak moc hloupý tohle auto je, okej. Okay? Nedokážu vám popsat, jak hloupý tohle auto vlastně je. Čím díl se nad tím zamyslíte, tím více hloupý. Dáme to sem na nějakou kontrastnější barvu, aby to bylo hezky vidět. A podívejte se na to. Podívejte se na to. Chápete ty reproduktory? Jako ty kola, musím říct, že vypadají fakt dobře. Ta barva toho auta je úplně skvělá. To křídlo hodí se k tomu. Ok, to showkára. Udělali jsme z toho prostě showkáru, která bude jezdit na tuning srazy a bude si užívat svojí pozornosti. Z hlediska výkonu nejde to vůbec špatně. Čekal jsem, že to bude jako o dost pomalejší. Ale dá se to. Dá se s tím jezdit. Měli bychom s tím jít zaflexit na pláž, akorát za chvíli se bude stmívat a... Ne, ty světla prostě, to je pevná záslepka. To je pevná záslepka světla, prostě rozhodl jsem se, že ty světla tam nebudou, takže světla tam nebudou. Pojďme zjistit, o, ty plameny z toho ještě jdou. Hele, co, bude se to líbit týpkovi? Zaparkujeme tady a jenom počkáme, co řekne. Tak co, týpku, líbí se to? OK, týpko se to nelíbilo, týpek se vyděsil, předpokládám, že na pláži bude víc free lidí, který ocení moje krásný reproduktory, který mám na vrchu, který jsou totálně aerodynamický. Můj cíl byl udělat co největší aerodynamiku tohoto auta. A to si myslím, že se povedlo, protože je to aerodynamický. Je tam velký přítlak a těch reproduktorů si vůbec nevšímejte, to křídlo zařizuje celou tu aerodynamiku, OK? Rozumíme si. A tady budou 100% víc free lidí, když to zaparkujeme sem, tak se jim to bude líbit. Kouká se na něj. Nic neřekl. Co ty? Kouká se. Nic neřekl. Jako kdyby mnou prošel. Dobrý, tak nic. Pojedeme dál na pláž, já vím, že se může jezdit. Tady jsou hodně šťastný lidi, tady tě bys to mohlo líbit. Líbí se vám to? Líbí se vám moje auto? Ne, neutíkej! Neutíkej od mýho auta! Typku, líbí se ti moje auto? Ne, líbí se ti moje auto, co nejříkáš? Je to krásný, že jo? Líbí se ti moje auto? Podívej se, tohle je moje auto. Jo, tohle je moje auto. Jo, rozumíš tomu? Jo, je to moje auto. Co je? Hej! Kde je tvůj problém? Bouchneš do mě a já tě sundám. Ne, neděj to. Uklidni se ti říkám. Prohraješ, tenhle ten fight prohraješ, mám na sobě brnění. Co si myslíš, že budeš mlátit člověka, který má na sobě neprůstřelnou vestu? Neděj to. Přestaň, pořád máš čas přestat. Jak chceš. No nic. Jeden pryč,
Musíme na jinou pláž. Tady nedokážu ocenit tvoje krásné reproduktory. Podívejte se na ně, podívejte se na tu krásu. Hlavně ty kola, jakože reálně tohle jsou asi moje nový oblíbený kola v GTAčku. Na tyhle starší auta se tyhle pletený kola, to nejsou pletený, to jsou jakože liťáky, ale jakoby s tímhle s tím efektem, to je strašně hezký. Strašně pěkný, možná i na nějaký novější, ale nebude to sedět úplně na každý. Nebude to sedět úplně na každý. No, každopádně tady máme krásný výhled, jo, na naše auto, podívejte se. Na tom křídle bych si mohl dát i svačinu. Normálně bych si takhle postavil, položil bych si tam burger, mohl bych na něm klidně jíst. Krásný auto, tohle jsem vám dneska chtěl ukázat, moje nový oblíbený auto na tuning, protože na jaký jiný auto si můžete dát obrovský reproduktory na střechu, zároveň s tím, že si tam dáte velký křídlo. Žádný mě nenapadá, možná tam takový je, každopádně, pokud vás tohle bavilo a líbil se vám tenhle tuning, dejte like a do komentářů mi napište, jaký auto mi v garáži ještě chybí a měl bych ho vylepšit. Díky vám, že jste koukali, lajkujte, komentujte a uvidíme se příště. Mějte se krásně, čau! Get dunk, baby. Do that funky, dunk, funky, dunk.